Alena má strach o svoji dceru, která se rozešla s partnerem. Co Petr zjistil, že Nina je těhotná, že se na ní prostě jako vykašlal. V podstatě jí odhodil jenom tak, jako... Vztah dcery Niny její matka nikdy neuznávala. Já jsem ho nikdy neměla ráda, je to takový proč? Ten... Proč? Ale zeptám se proč. On je typ takovýho toho floutka, jo, takový ten namachrovaný týpek, který chce být prostě hezký přede všema. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Nina si to dítě nechá? Když bude potřeba, jako dám i ty peníze na ten potrat. Proto jsem přišla sem, já si neumím s touhletou situací vůbec poradit. Nina čeká miminko. Teda, tady tu informaci slyším prvně. To já, kdybych se něco takového stalo, tak já se k tomu postavím čelem. Určitě bych neutíkal takhle. Přivítejme společně dnes v nebezpečných vztazích Alenu. Alenko, zdravím. Můžeme si tykat. Můžeme, nevadí to. Já jsem to nestihl v zákulisí. Ustaraná maminka. Ustaraná maminka. Mě vždycky je hrozně líto, že musím hned na začátku říkat věci, které vlastně nejsou vůbec hezký, nejsou vůbec příjemný. A na druhé straně ten příběh, který si nám napsala, tak my jsme ho vybrali i z toho důvodu, nejen proto, aby jsme ti vlastně nějakým způsobem pomohli, ale aby jsme potažmo pomohli všem těm maminkám, které jsou v té podobné situaci jako ty. Úplně než začneme vyprávět, zeptám se na jednu věc, která je možná choulostivá. Proč odmítal přijít manžel? On je spíš takový ten typ člověka, jako dceru má hrozně rád, miluje ji, dal by za ní všechno, ale za prvé se bojí vystupovat na veřejnosti. Mm-hmm. A za druhý je mu ta celá situace velice nepříjemná. Takže se potvrzuje pravidlo, to je pro mě ta rovnice, že máma je vždycky silnější než táta? Tak ono většinou v životě to tak bývá, ty chlapi vystupují jako hlava rodiny, ale co si budem povídat, ženská je tím krkem, která tou hlavou kroutí. Což je pravda. Což je pravda. Pojďme k tvé, k vaší dceři. Pojď mi o ní něco říct. Pojď mi říct o tom trápení, o tom, proč jsi vlastně přišla sem do studia. Tak přišla jsem si pro pomoc, protože už si neumím rady. Nina byla vždycky veselá holka. Neměla problémy jak ve škole, jak se spolužákama, cokoliv si udělala sama, ale v poslední době je prostě, co se rozešla s Petrem, jo? Já jsem ho nikdy neměla ráda, je to takový proč? Ten... Proč? Ale zeptám se proč, teda schválně. Proč nemá maminka ráda potažmo přítele své dcery? Nechci vůbec použít teďka výrazu budoucího zeťáka. Ono... Maminky samozřejmě to vidí jako na těch klukách, dcerám to nelze vysvětlit, jako proč úplně ty důvody, ale on je typ takovýho toho floutka, jo, takový ten namachrovaný týpek, který prostě tahá... Fitko a takový ty věci, jo, tahá přesně, holky do postele, jako, myslíš? Jako? Jako věřila bych tomu, že určitě jo, je to takový ten týpek, chce být prostě hezký přede všema, pořád na sebe dbá, oblíknutej, svalý a jedno s druhým, takže jako nevidím v tom nic dobrýho. Myslím, že to dobře neskončí. Fakt. Tenhle ten vztah. A ty bys byla ráda, kdyby to dobře neskončilo, ten vztah. Kdyby to prostě jako fakt už se nikdy neobnovilo, kdyby spolu prostě nikdy v životě nebyli. No, samozřejmě bylo by to lepší. Myslím si, že by se tím ušetřilo nejen nyní nějaký starosti, ale samozřejmě i naše starosti. Jasně. Mám fakt o ní strach. Ono, nebudeme si nalhávat, ona Nina vlastně Petra opustila, ale v úvozovkách si řekněme, protože mladí lidé se rozcházejí, pak se zase za týden sejdou, pak se zase rozejdou, ono to někdy je třeba 6x dokola, pak zjistí, že spolu fakt budou a budou mít děti a budou spolu šťastně žít do smrti, nebo naopak pak už spolu nikdy nepromluví. To předbíhám věcem, který dnes možná zazní. Ale Nina se změnila, Nina změnila svoje chování a ty si myslíš, že to je díky Petrovi? No, já osobně mám ten pocit, že se rozešli z toho důvodu, co Petr zjistil, že Nina je těhotná. Mám ten pocit.
protože... A že se na ní vykašlal. Že se na ní prostě jako vykašlal. Teď mi zase řekni jako máma, když zjistí, že tvoje dcera je těhotná. Teď navíc s klukem, kterýho ty nemáš vůbec ráda. Co to znamená pro tebe? Tak samozřejmě vzhledem k jejímu věku to není úplně jako šťastný, že je těhotná, že jo, protože škola jedno s druhým, život má před sebou. Myslím, že si tím jako úplně pokazila život a ještě, že se na ní vykašlal. V podstatě ji odhodil jenom tak, jako, tak se jenom potvrzuje ty moje slova, jako, že jasně, to je... Že to je floutek. No, přesně. Že to je nezodpovědný grázo. Nina si to dítě nechá? No, ona byla vždycky jako taková jako samostatná holka, jo? Teďko mi je na internátu a já mám úplně strach, že tam udělá něco, co by jsme samozřejmě jako nikdo nechtěl, že jo? Já se úplně bojím toho, že půjde na ten potrat sama. Takže jinými slovy, jestli to chápu dobře, budeš raději, když Nina přeruší studia, porodí dítě a nějakým způsobem se s tím poperete? No, já samozřejmě jí budu pomáhat, co budu moct. Já bych úplně nejradši byla, kdyby jsme to nějakým způsobem vyřešili a já jí samozřejmě, když bude potřeba, jako dám i ty peníze na ten potrat. Fakt, až tak. No. Tak ono, mít dítě, aby mělo dítě v dnešní době, ještě co si budem povídat, to není úplně jednoduchá situace, že jo? Jako není, na druhé straně, zase já si myslím, že ti vůbec nemusím říkat takový to riziko, jakože byť je mladá, neplnoletá, tak to riziko, který to přináší, tak je taky hodně velký. To znamená, že nikdy nebude muset mít děti. Já si to uvědomuju, ale nevím, jako já proto jsem přišla sem, já si neumím s touhletou situací vůbec poradit. Jako bije se to ve mně, samozřejmě je to moje dcera, miluju ji, dám pro ní úplně všechno, pomůžu jí, chtěla bych, aby měla šťastný dětství, aby dostudovala v školu, všechno. Ale zase na druhé straně, aby si jako zničila život. Ale je tady tohle to, co říkám. Jsou to hrozný misky vah. Rozhodovat o zkaženém životě teď, anebo o zkaženém životě potom. No, protože jasně. To jsou misky vah, který vlastně člověk neumí a vlastně ani nemůže umět rozhodnout, protože zase, kdyby Nině bylo 20, tak se o tom nebavíme, rozhodne se sama a nese si následky. Přesně. Podle toho, jak se rozhodla. Teď, když to beru tak, jako že prostě na jedné straně je máma, zákonný zástupce, táta. Už se nedivím tomu, že táta vůbec nepřišel sem do studia, protože mě by zajímala úplně jiná věc. Hádáte se doma skrz to s manželem? Mám takový ten pocit, že ze začátku samozřejmě jsme se hádali, protože on pořád na mě tlačí, jako nezasahuj do toho vztahu, to se vyvine, jsou to děti. A na druhé straně jako snažíme se před tou dcerou se nehádat, ale spíš už manžel na to rezignoval, si myslím. A se uzavřel do sebe a je takový, jako nechce o tom komunikovat, proto jsem i nepřišel. Nechce, aby se to dozvěděli jako jeho kolegové, jeho... Což se dozví stejně. Samozřejmě dozví se to, ale tak bohužel, když to nemůžu vyřešit s ním, tak já to vyřešit potřebuju, že jo. Je tam ta věc, která je časově omezená, takže... Rozumím. Alenko, ještě jedna věc, která je ale hrozně důležitá. Ty jsi neskoušela nikdy mluvit s Petrem, s přítelem své dcery, na to, jaký je, na to jeho pohled. Říkáš, že se s ní rozešel, protože prostě zjistil, že je těhotná, nechce přebírat asi zřejmě tedy tu zodpovědnost, kterou má k tomu, co se vlastně děje nebo co se stalo. Nebyla by to cesta sejít se třeba s Petrem, říct si ty věci? Já jsem se s ním párkrát pokoušela samozřejmě spojit, promluvit si o tom, ale pro něho je přednější, teďko musím do posilovny, teďko mám takovej kroužek, teďko ne, tamto ne. A já samozřejmě jako, že jo, mám práci, do té práce musím chodit. To chápu. Takže jako když není šance spojit se úplně s ním, tak...
Víš, po telefonu řešit tohle to nejde. To nejde. Mně připadá vždycky hrozně absurdní, jak dva lidé, kterým jde o jednoho člověka, nebo mělo být o jednoho člověka, jestli to teďka dobře vnímám, tobě jde o tvoji dceru, jemu je to vlastně už jedno, tak že se nedokážou prostě domluvit, aby si našli, nebudu říkat ani hodinku času, ale třeba pár minut času, aby se setkali, aby si řekli, co je vlastně ve hře, jak je to důležitý pro ten život, jak to ovlivňuje samozřejmě Ninu jako takovou, co se všechno může přihodit v tom životě, co se může stát. To jsou věci, které pro mě osobně jsou hrozně absurdní. Samozřejmě jsou, ale tak to je přesně jako střed generací. Jo? My jsme vychovaní v době, že si sedneme z očí v oči. Když to ta mladá generace je online. Jo? Promluvíme si po SMS-kách, po chatu a to jako nejde úplně takhle to řešit. Škoda, že se děti nedělají po chatu, protože by se to nestalo. No. To je absurdita, ano. Máš v tom pravdu, já vlastně na to nemám vůbec co říct. Nina. Jaká byla Nina jako holčička? Jak to měla ve škole? Jak to měla s kamarádama, s kamarádkama? Tak Nina byla vždycky komunikativní, veselá. Když byla jako malá holka, tak měla spoustu koníčků. Těšila se na všechno. Pomáhala mi, co se týče domácnosti. Ono se to v podstatě začalo měnit až v momentě, když se potkala s Petrem, že jo, ten ji začal hodně ovlivňovat. Se zamilovala? Zamilovala se samozřejmě. A i když, jako co si budem povídat, jako co můžou takovýhle 16-letý děti vědět, co je to láska. Jasně, no tak Petr je starší, zase na druhé straně ti kluci. Víš, jako kluk oblebne holku, holka se zamiluje, na druhé straně zase si přiznejme, 16-letá holka kolikrát oblebne i toho dospělého chlapa. Takže ono je to, zase jsou to ty misky vah, ale prostě láska patří k věku, to je, hele, zamilovávají se děti v mateřské školce, to si nebudeme nalhávat, jsou to jako platonické lásky, jasně, já mluvíme. Jako vůči tomuhle nemám vůbec není žádný výtky. Jako prostě měla by být zodpovědnost. Přesně tak, ano, no. Když spolu dva lidé začnou prostě žít intimně, tak by tam měla být zodpovědnost. Přesně tak, a to si myslím, že tyhle ty děti jako ještě neumějí úplně tu zodpovědnost na sebe převzít, jo. Jako je jednoduchý se zamilovat do mladý krásný holky, která má hlavu v oblacích. A ještě spíš jako do staršího kluka. To není vůbec problém. Petr jako je hezký kluk, to nemůžu říct pol slova, jo. Jasně. Takže holky závidí toho Petra, takže samozřejmě ona taky lítá v oblacích a tam není vůbec problém, když ona, jo, kamarádky v tom podporují. Jasně. Má ona nějakou kamarádku takovou důvěrnou, jako se kterou třeba ty víš, že komunikuje, že s ní funguje? Má, co vím, tak má jednu skvělou kamarádku, Moniku, která je v podstatě, já bych byla hrozně ráda, kdyby Nina byla, jako kdyby Nina následovala takový ten vzor. Fakt, jo, studuje, stará se o sebe, o výzor, jo, že jak bude vypadat, stará se o to, těhotná není samozřejmě, přítele momentálně žádnýho nemá, že se zajímá vysloveně o to studium a jo, mně by se hrozně líbilo, kdyby se Nina spíš jako s tou Monikou jako víc kamarádila, jak s těma klukama. Což neovlivníš. Na druhé straně, já už jsem to tady řekl několikrát, my rodiče máme takový ty představy vlastně o tom životě těch našich dětí. Ono to tak nefunguje. Ono to tak nefunguje a když se to náhodou někde povede úplně podle představ rodičů, je to, myslím si, vzácnost, doslova do písmene. Takže já spíš razím takovou tu myšlenku, že dítě prostě by si mělo šlapat tu cestičku tím životem a rodiče by ho měli jenom motivovat. Ale to rozhodnutí už by mělo zůstávat vlastně na těch dětech, na těch mladých lidech. Já pro tebe mám jedno překvapení. A to překvapení, nebo jedno, ono jich možná bude dneska víc pro tebe. A já jsem ti to neříkal dopředu, protože malinko jsme se báli i tvé reakce, co se prostě stane. Kdyby teď přišel tvůj muž, tak budeš asi překvapená, že vůbec přišel. No to určitě budu, protože skoro týden jsem se ho snažila přemluvit a nepodařilo se mi to. Já tě uklidním, nám se to nepodařilo taky. Takže ten nepřijde, ale kdo přišel do studia, kdo teďka promluví prostřednictvím obrazovky, je právě Petr. Což je možnost, abyste si některé věci vyříkali, narovnali
A já se budu snažit, aby to tak prostě bylo. Hmm. Pojďme si ho poslechnout. Nina se mnou rozešla, já ji prostě pořád miluju. Vždycky jsem k ní něco cítila a její matka mě prostě nikdy neměla ráda. A myslím si, že právě proto to se mnou končila. No. Já tady o té věci vím, co Petr teďka řekl, že vlastně s ním se rozešla Nina. Což je pro tebe vlastně, a já jsem to chtěl slyšet jenom o tebe, vlastně tu tvoji myšlenku, tu tvoji informaci, že on se rozešel s ní. Mm-hmm. Já nevím, jestli je to pravda, jestli říká pravdu, proto si myslím, že je fajn ho sem pozvat, aby nám to vysvětlil, aby to vysvětlil tobě, no, to si ráda aby jsme to nějakým způsobem narovnali. Nevadí ti to? Tak já říkám, já jsem se s ním pokoušela jako promluvit o té situaci, takže já budu jenom ráda, když máme tu příležitost si promluvit z oči v oči. Petr přichází. Ahoj, Petře. Dobrý den. Petře. Já jsem schválně Alence neříkal o tom, že vím, že jsi mi říkal, a říkal jsi to vlastně i prostřednictvím obrazovky, že se s tebou rozešla Nina. Napřed mi řekni, ten váš vztah, ty jsi dospělý chlap, ona prostě je dítě, je mladá. To, že se zamiluje kluk do mladý holky, prostě to je normální holka, že se zamiluje do staršího kluka, je taky normální. Tam ale potom vzniká jedna věc, která je strašně důležitá. Teď to beru i z toho mentorského hlediska, toho rodičovství. Kdyby se to stalo u nás doma, tak já budu očekávat, že ten chlap převezme veškerou zodpovědnost za ten vztah a bere všechny ty důsledky a následky, co se může stát, za svý. My se tady bavíme o tom, že Nina čeká miminko. Miminko. Ty jsi o tom nevěděl. Já o tom teda nic nevím. Jenom, aby si věděla, on měl sluchátka na uších a poslouchal si svoji muziku. Mm-hmm. Naprosto úmyslně. Tak teda tady tu informaci slyším prvně. A vy si nepovídáte, jako co spolu děláte, když... No, tak když jsme byli spolu, jsme si povídali, ale tady teda to jsme o tom, vždycky jsme postupovali podle kroku, ale... Takže ty jsi teďka překvapený. Toto prostě já jsem fakt teda absolutní novinka teda. Takže jinými slovy, nemyslíš si, že může mít máma pravdu, že zkrátka ty jsi ten kluk, který si užívá života, a že se polekal a že no, se na něj vykašlal? To určitě ne. To já, kdybych se něco takového stalo, tak já se k tomu postavím čelem. Určitě bych neutíkal takhle. A nějak bychom to prostě vyřešili, ale tady to teda, to jsem... To jsem nevěděl. Tak ale když o tom nevíš, tak jo, tak snažím se najít nějaké řešení, jako proč ta holka je zrazu... jiná. Je jiná. Je pravda, jak že poslední dobou se chová tak zvláštně, prostě vůbec ji nepoznávám. Ale jak zvláštně? Mě to teda teď zajímá, jako, protože já fakt budu možná, nechci říct úplně nepříjemný, ale spíš budu do toho zavádět takový pocit bolesti, ale není to tedy tak, že Nina si našla někoho úplně jinýho, s kým čeká dítě a to by to prostě nechtěla říct a raději se s tebou rozešla? To nevím. Jako možná by, ale myslím si, že Nina není takový ten typ, co by tady to udělala. A tak ty s ní chodíš, nebo chodil jsi? Ona s tebou chodila. To je, přece musíš vědět, jak jste spolu trávili čas. Jako, nám bylo spolu krásně, my jsme prožívali krásné chvilky, všechno jsme spolu dělali. Rozuměli jsme si úplně skvěle, ale nějak prostě teď poslední dobu, ale... Nevím, jestli v tom už je někdo jiný, ale myslím si, že ona jakoby není ten typ, co by udělal něco takového. Co by byla přelétavá. Že by mi to neřekla a pak ještě takhle opustila. No tak jako když jste měli spolu krásné chvilky, tak přece, když se takhle s tebou, jak říkáš, rozešla, tak jako budu zjišťovat, budu tu holku bojovat, jako zjistím, jako co je příčinou toho. Co jako, si myslíš? Tebe to nezajímá? Mě by to zajímalo. Já teda budu doplňovat mámu, ale přece, když ti dá holka kopačky, tak ti to asi není jedno, když ji miluješ. No. Já jsem se snažil, jako když jsme pak ještě byli spolu jako před tím rozchodem a tak, tak jsem jako by furt, už potom nějak to se šlo chovat tak zvláštně, pak se mu rozešla teda potom.
Pak jsem teda nějaký čas jsme byli od sebe, jsme se jako nekontaktovali, tak po rozchodu většinou chodí, že pak... Jasně, se lidi nemusí vyhledávat, nepíšou si, vymažou se navzájem z Facebooku, toto všechno známe. Moderní komunikace, akorát děti se teda dělají jako, že opravdu většinou v posteli teda jako, a když ne v posteli, tak někde, ale ty lidi jsou spolu. No a... Jsem rád, že to aspoň odsouhlasíš, protože ono to jinak nejde teda. No, ani to ne. Tak. Ale to... Pojďme. No ale jako poslední dobou já jsem furt, já nemyslím, se nějak baví s jinými lidmi, nebo se schází, ale prostě poslední dobou furt slyším se bavit se s nějakou kamarádkou, jestli to je o nějaký... Aně. Nějaká kamarádka Anna. Asi má jako novou kamarádku. Anu? Jako ty si říkala, že má Moniku. Já nevím o žádný Aně. Já vím o Monice. A o žádný Aně jsem v životě neslyšela. O Monice taky vím, jako, že jsem spolu kamarádi, ale najednou prostě asi má nějakou novou kamarádku Anu, se kterou tráví taky čas. A je to až takový jakoby úplně... Jaký? To mě takový... Jaký? Takový hodně zvláštní, protože já jsem třeba minule, jako na to nejsem moc pyšný, ale nebo prostě ona byla zavřená na záchodě v koupelně a telefonovala s tou kamarádkou. Mm-hmm. A teď fakt jako by to byl až takový trochu hysterický telefonát. Jako ne úplně, ale bylo to takový... Jinými slovy, ty nejseš pyšný na to, že jsi to poslouchal? Ano, že jsem třeba neodešel někam, že telefon... Jako já jsem seděl v obýváku, bylo to slyšet z toho. A jinými slovy, ty jsi žárlivý? Možná trochu, no. Asi, a nepohádali jste se potom třeba náhodou? Jo, je pravda. A ona to pak zjistila a z toho byl taky problém, no. Že? A nejsou to ty příčiny potom toho podezírání, té žárlivosti, jako že ten druhý se naštve, že se právě s tím dotyčným rozejde, protože prostě to třeba neustojí? To je jako, možný, no. Nejseš třeba žárlivý víc, než si teďka připouštíš? To si asi nemyslím, že nějak jako extrémně. Jenom to byl vlastně jedna tajta, že jsem teda ten rozhovor poslouchal. Jasně, a co se stalo, když potom z té koupelny vylezla? Mě by zajímalo, protože potom člověk, když slyší nějakou hysterii, logicky se zajímá o to, co se děje. No jsem se jako zeptal, s kým volala a tak že automaticky na to navázal, jestli jsem teda poslouchal za těma dveřmi, jakože je to prostě její soukromý život, takže mi do toho nic není. A pak už jsem začal právě víc skřípat a... Aha. A přestávalo to fungovat. Přesně tak. Ty jsi nikdy viděl tu kamarádku, tu Anu? Ne. Moniku jsi viděl? Moniku jsem viděl. Anu jsem neviděl. Ale jako kdyby prostě spolu něco, jako kdyby mě to přijde, jako kdyby to byla nějaká, jako kdyby potřeba pomoc, nebo měl nějaký problém, oni si nějak snaží zachránit, nebo tak. Tak jsem pak jako dostal trochu strach a už jsem, prostě nevěděl jsem, co s tím nějak. Tak jsem si právě chtěl zeptat, jenže v to jsme se šli hádat a nikam to nevedlo. Oni se jako právě bavili v tom telefonátu. Že to musí udělat kvůli Aně. Nebo něco takového, že jakoby, že už prostě z toho nemůže, že je z toho špatná, ale že kvůli ty Aně to udělá. Tak a přece, když jsi dospělý chlap a miluješ jako nějakou holku, tak se to s ní snažíš vyřešit i jako, když ona po tobě řve nebo něco? Jako... Já jsem se snažil a ona pak odešla. Petře, ale není třeba řešení teda právě v takovýhle situaci, když se něco děje, spojit se s mámou? To je pravda, no. Ale my jsme nějak jako nepadli do oka tady no, s mamkou a... Takže si nesedíme kvůli nějakým věcem, tak to je pochopitelné, ale když jsem se tě snažila několikrát vyzvat, pojďme se potkat, pojďme si o tom promluvit. Něco se děje, jasně. Něco se děje jako s tou holkou prostě. Ty nemáš nic jiného na starosti, jenom posilovnu, kroužky a musíš tam a budeme si o tom psát. To ti přijde jako normální řešení? No to jako není dobrý řešení, ale jako tak mě na Níně záleží, já bych pro ní udělal všechno. Tak kdyby ti na ní záleželo, tak minimálně se spolu dokážeme potkat a promluvit Lenko, si. Ale zaplať pánbu za to, že přišel aspoň sem. Zase na druhé straně je fakt, musím se Petra zastat, prostě neváhal. Neváhal ani minutu, když jsme mu řekli, že prostě sem přijdeš, protože si nevíš s Ninou rady. Neváhal. Přišel. Jo, já jsem mu za to vděčná, že tady je, že si můžeme aspoň takhle jako, i když před diváky, ale promluvit, vyřešit to. Protože já ty holce fakt chci pomoct. Jo, je mi fakt líto. No, asi nejsi sama. Záleží ti na Nině? Mhm.
Jinými slovy, ty by si se s ní nerozešel, kdyby ne, to nebylo zajištěno? Ne, je pořád miluju, vždycky jsem jí miloval. Jste spolu plánovali třeba, jako já vím, že je prostě tolik, kolik je, tobě je prostě 20. Plánovali jste nějak víc budoucnost, jako, že třeba budete mít ty děti, protože já teďka budu trošku impertinentní, ale při vší úctě, kdo jiný má mít zodpovědnost, když spí s mladou holkou, než ten chlap? To jste nepoužívali ochranu, to prostě nebyla žádná antikoncepce, to prostě jako jste si... No byla, my jsme prostě dělali ty všechny potřební kroky, my jsme všechno bylo potřebné. Ale je těhotná teda, jako jestli... No to, já jsem o tom nevěděl teda, že by... No ale tak jste něco dělali asi špatně, nebo já tomu nerozumím tomu. Promiň. Asi si nemehlo. No, tak nebo třeba vysadila antikoncepci, neřekla mi to, nebo... Myslíš, že by chtěla otěhotnět, jako úmyslně? Nevím, fakt nevím, co jsme... No, to je jedno, to teďka nerozuzlíme. Se tady bavíme o Nině a bavíme se o Monice, bavíme se najednou o nějaké Aně. Přiznám se, o Nině vím, to je logický. O Monice vím, to je taky logický. O žádný Aně jsem zatím nikdy neslyšel, to je pro mě prostě novinka. Ne. Teďka jako tebe vůbec si ji neumím představit a budu rád, když mi prostě někdo vysvětlí, kdo je Ana. Já budu pokračovat v těch překvapeních. Pojďme si poslechnout našeho dalšího hosta. Na začátku bych chtěla říct jenom jedno. Moje matka s mým ex-přítelem, ačkoliv se odjakživa nesnáší, by si mohli podat ruce. Fakt. No. Je tam takovej určitý sarkazmus, pohrdání. Musím říct, a to teďka řeknu, já nevím vůbec, jestli nás Nina poslechla, má sluchátka, nebo naopak, jestli všechno poslouchá, to je takový dobrovolný v tomto příběhu. Ona vypadá zvláštně. Ona ne, že se chová zvláštně, ona vypadá zvláštně. Vypadá, tak to je vidět, jaký má kruhy pod očima. Je strhaná, jestli je to tím těhotenstvím, což se samozřejmě může dít, protože ty hormony, když se zblázní u dětí. Já se přiznám, že my jsme se jí na to těhotenství vlastně vůbec nezeptali. A já se na to zeptám poprvé tady ve studiu. A jsem zvědavý, jak se vůbec zachová před váma dvěma. A co se od ní dozvíme. Takže já poprosím mý kolegy, jestli náhodou Nina má sluchátka, tak ať je sundají, protože budu rád, když Nina právě teď přijde. Nino. Teď si přišla úplně jako cizí holka. Tady je máma, tady je tvůj kluk, teda bývalej. Měla jsi ho ráda? Ano. Milovala jsi ho? Ano. Nemiluješ? Tak pro mě už to skončilo. Nějak už s Petrem dál nepočítám. Proč? Můžu se na něco zeptat? Ano. Ty jsi těhotná? Nejsem těhotná. Tak se zeptám ještě jinak. Byla jsi těhotná? Nebyla jsem těhotná. A snažila jsem se to vysvětlit. Prosím tě, když přijdeš z internátu, tak tě slyším v koupelně, jako tak tam zvracíš se na sebe, podívej, jaký máš kruhy pod očima, to je úplně jasný znak těhotenství tohle. Tak já mám mami teďka starosti. Jaký starosti jsem máš? Jsem přepracovaná z brigád, chodím na brigády, mi to neřekneš? Mám spousta školy, tak... Proč mi to neřekneš? Jak se mnou si o tom promluvit? Teď jsme vlastně nic neřešili tady na to. Já vím, že ne, ale prostě jsem potkala nový lidi. Počkej. Potkat nový lidi neznamená, že odhodím ty starý lidi, to za prvý. Teď promiň, teď to nemyslím starý lidi v tom, že jsi maminka, že máme dospělejší věk. Já jsem se schválně ptal na to, jestli jsi Petra milovala.
To znamená, že máš někoho jinýho? Nemám. Ne? Ne. Takže ses jenom prostě odmilovala. Přesně tak. Už si myslím, že nám to ani neklapalo, tak... V čem vám to jako neklapalo? Dřív. Je ti 16. Tak přišlo mi, volala jsem s kamarádkou, s Monikou, kterou nemá Petr rád už prostě dlouho. A odposlouchává mě při telefonátech, je žárlivý. Ale to byla, to byla náhoda, aspoň takhle já jsem to pochopil. Prostě, já si myslím, že to náhoda nebyla. Já jsem prostě seděl jsem v obýváku a když tam se zavřela, telefonovala si, to nešlo přes techno. Nestalo se to jedno. To bylo fakt nahlas. Poslední dobou si jako fakt taková, prostě mám o tebe strach a nic neřekneš pořádně. A tohle přece není důvod jako na rozchod, když někoho miluješ, tak... Prostě už jsem takhle dál nemohla, začala jsem se bavit s Monikou, hodně trávím čas s Monikou. Což maminka teda na druhé straně by byla ráda. Jsem ráda, protože Monika ta sportuje, studuje, takže já jsem jenom ráda. S klukama nechodí. Přesně tak. To je pro mámu úplně to ideální, jakože nebudeš dlouho těhotná. Teda zaplať mámu, jestli nejsi těhotná, nebyla si těhotná, teďka nám nelžeš. To je vlastně jedna dobrá zpráva, protože na jedné straně nám asi všem spadl kámen ze srdce. Myslím si, že v tuto chvíli ne nejvíc mamince, ale nejvíc Petrovi. Jsi smutnej nebo nejsi smutnej? Nebo co, jako, co si mám? No, tak samozřejmě jsem rád, že to není to těhotenství, protože to by teď zkomplikovalo asi život všem a ani na to není vhodná doba. Jasně, pokud spolu dva lidi nemluví a ještě teda máš budoucí tchýni, která tě nechce, tak je to úplně nejblbější varianta, která může existovat. To je fakt. Zase na druhé straně tvoje budoucí tchýně, myslím si, že je docela rozumná, že kdyby tady ty věci byly ve hře, tak pochopí třeba i tebe, tvoje chování a zvykne si, protože my rodiče opravdu nemůžeme moc mluvit do toho vztahu dvou lidí, protože pak nám hrozí, že nás úplně jakože odsunete. Takže když se budete milovat, tak je to hrozně super, ale jaká je Monika pro tebe? Protože od mámy slyším samý superlativy, teď slyším novinku, že ona nemá ráda Petra, Petr nemá rád moc jí. Přesně tak, už tím to začalo, když jsem se začala víc bavit s Monikou. Je to vlastně dcera mojí nejlepší kamarádky, mojí matky. Jasně. Takže našel jsem v ní opravdu velkou přítelkyni. Jasně. Je to velká kamarádka. Takže jinými slovy, ona tě ovlivňuje? Ona byla ta, která ti řekla, že se rozejdeš s Petrem? Pravdu? Ne. Ne, nemůže za to. Bylo to čistě jenom moje rozhodnutí. A chci se teďka víc věnovat sobě. Ve vztahu už jsem byla poměrně dlouhou dobu na to, kolik mi je let. Takže si myslím, že teďka bych... Takže jsi unavená vztahem? To je takový jako absurdní, jako víš, jako když to slyším. A teď mi to odpust od mladé dívky, od dítěte. Je to pravda, ale chtěla jsem se soustředit čistě jenom na sebe. Na školu? Přesně tak, na školu. Teďka chodím hodně na brigády. S Monikou trávím docela dost času. Seznámila mě s novýma lidma. Takže no, už... Moc dobrý vliv to na tebe asi nemá. Se podívej, jaký máš kruhy pod očima. Zvracíš, seš nervózní. To někdy z rozchodu bývá, teda jako zase na druhé straně. Dobrý, ale tak rozešla se ona s ním kvůli nějakým jako... Kamarádkám. Tady slyším, kvůli nějakým kamarádkám. Kvůli tomu, aby se věnovala sama sobě. To není důvod, aby měla kruhy pod očima a zvracela. Monika za to nemůže, mami. Kdo je Anna? Není to žádná kamarádka. A kdo to je? Tak nějaký přítel. No tak přítel Anna asi nebude, i když chápu, že do mobilu a všude možně se dají dávat různý niky přes dívky. Já nevím, jak se tomu všemu říká. Tak dejme tomu, že je to nový životní styl. Já nechci slyšet dejme tomu, já chci slyšet pravdu. Počkej, jako nový životní styl Anna, to mi jako promiň. Asi jsem dost dospělej na to, abych si dosadil do toho vzorečku jednu věc. To znamená, to není Anna s dvěma N. Přesně tak. Alena má strach o svoji dceru Ninu. Co můžou takovýhle 16-letý děti vědět, co je to láska? Nina se rozešla se svým přítelem. Tak pro mě už to skončilo. S Petrem dál nepočítám. To znamená, že máš někoho jinýho? Nemám. Matka neměla jejího přítele Petra ráda. Pořád na sebe dbá, oblíknutej, svalý a jedno s druhým, takže jako nevidím v tom nic dobrýho. Jaká je kamarádka Anna? Není to žádná kamarádka.
nevím o žádný Aně, já vím o Monice. A jaká je kamarádka Monika? Studuje, stará se o sebe. Ona byla ta, která ti řekla, že se rozejdeš s Petrem? Ne, nemůže za to. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Poslední dobou si jako fakt taková s těma máma tebe strach. Ty jsi těhotná? Nejsem těhotná. Ty jsi někdy viděl tu kamarádku, tu Anu? Mně to přijde, jako kdyby to byla nějaká, jako kdyby potřeba pomoc, nebo měl nějaký problém a oni si nějak snaží zachránit, nebo tak. Ten nový životní styl, to mi chceš říct, že je styl, ke kterému tě vede tvoje nejlepší kamarádka? Tak ne, že by mě úplně k tomu vedla, ale... Můžeš mi říct ten motiv, protože než to vyslovíme, protože teď určitě se dívá spousta lidí, který si říkají, proč je Musil najednou naštvaný. Můžeš mi říct, proč? Proč si nevážíš sama sebe? Chtěla jsem se změnit. Proč? Kvůli Petrovi? Ne, kvůli sobě. Proč? Že se postavíš před zrcadlo? Že budeš modelkou? No. Že budeš kráskou ze žurnálu? Já tady vůbec nevím, o čem mluvíte. Já si myslím, že tvoje dcera ti to vysvětlí velice rychle. Tak... Mě zajímalo teda. Jedna z tahle zkratka je zkratka pro anorexii. To si děláš ze mě srandu. A kvůli tomu jste se mnou končila? Kvůli tady tomu? Ne. Ne, jenom kvůli tomu. Ty jsi krásná holka, proč to děláš, pane Bože? Co ti chybí v tom životě? Nino. Nikdy nikomu nic nestojí za to, že sám sobě ubližuje. Pane Bože, všude na internetu, a neříkej mi, že nejsi chytrá holka, protože jsi krásná chytrá holka, že si o tom neumíš přečíst články. Neříkej mi, že nemáš mámu, že nemáš bezvadného kluka, že nemáš tátu, se kterým o těch věcech můžeš mluvit. Všechno jsme se ti v životě snažili dát. Já vím, mami, ale prostě... Monika je... Co je Monika? Co? Hodně hubená. A to je všechno hezká. V životě, aby byla Monika hodně hubená? Ale mně se líbí, jak vypadá a... Ale ty jsi krásná holka, se na sebe podívej, víš, co ti ta anorexie v životě dokáže vzít a ti dokáže vzít celý život. O to ti jde? Ne, ale chtěla jsem prostě vypadat líp, chtěla jsem být hubenější. Co pak Petr ti někdy řekl, že nevypadáš hezky? Neřekl. A řekl ti to někdy někdo? Tak samozřejmě, že občas mi to někdo někdy řekl, ale... Monika. Že by si měla zhubnout. Ne. Prostě jsem v ní viděla najednou vzor, jak vypadá, jak po ní kluci šílej a chtěla jsem, abych byla... Spolu jsme na to koukali v televizi a ty si u toho... Já to nechápu úplně. Můžu ty poprosit si, ty si úplně u toho říkala, jak to ty holky můžou takhle dělat. Děkuji. Já vím, mami. Jak vypadají. Děkuju. A ty se takhle do toho pustíš, všem to skrýváš a jako teď ztratíš úplně celý život. Ty teď jsi hubená. A ještě jak chceš víc, jako... Teď jsi měla všechno, nic nechybělo. A mě už nemáš ráda? Nebo ti jako na mě nezáleží na našem vztahu? Ztratíš školu, ztratíš úplně všechno, si to uvědom. To já jsem tohleto vůbec o Monice netušila, já jsem myslela, že... Je tak hubená kvůli tomu, že prostě sportuje. Ale kdybych tohle to věděla, tak... No, já už začínám rozumět jedné věci, která si myslím, že pro ten dnešní příběh je zásadní. A já už začínám tušit, co vlastně ukrývá naše obálka. Jakube, ači já si vlastně nemusím otevírat. Děkuju. Já se vám podívám, ale... Máš mobilní telefon? Seš na Facebooku? Seš. Asi není tajemstvím, že Monika měla být tady a ty víš, že měla přijít. Vím, že měla přijít. A...
co je tajemství, tak tajemství je, že Monika tady není. Proč? Jak to, že nepřišla? Rozhodně tě v tom nenechala, ale my tady máme zprávu od její maminky, od tvé kamarádky, že Monika je v nemocnici. Cože? Monika je v nemocnici. Jak jako v nemocnici? Asi veškerý ten stres z toho, že se má přijít a její fáze mentální anorexie je natolik silná, že skolabovala. To není možný. To je prostě fakt. Když tam budeš pokračovat, tohle čeká i takže tebe. Dneska jsme tady výjimečně ve čtyřech místo v pěti. Jenom tě maminka prosí, a to je ta zpráva, aby se za ní stavila v nemocnici. Já k tomu už nemám moc slov, ale musím říct, že to je to první, co mě napadlo ve chvíli, kdy jsem tě viděl. Je pravda, že napřed jsem si myslel, že v tom můžou hrát roli drogy. Tak daleko si doufám nedošlo. Určitě ne. Nejsem tvůj táta, ale tvůj táta je doma a je z toho nešťastný, je z tebe smutný. Je tady maminka, které na tobě strašně záleží, stejně tak jako tátovi. Ať si máma myslí o Petrovi cokoliv, já si o něm myslím, že to je fajn kluk. Monika může být bezvadná holka, bezvadná kamarádka, ale chytli jste to za úplně jiný konec, který prostě do života nepatří holky. Nepatří. Proč to třeba neřekla o té anorexii, že teď chceš takhle žít? Protože jsem věděla, že byste mě v tom nepodpořili a vymluvili byste mi to. V takový věci. Si podívej, jak skončila Monika. A to ještě ani nevíme, co s ní je. Jo. Naštěstí si myslím, že to bude v pořádku, ale a vlastně je dobře, že je v nemocnici. Snad ti to otevře oči, no. Aj. Půjdeme hned za ní a no, přátelé, já si myslím, že to teď nechám už jenom na vás, protože svým způsobem jsme to vyřešili, ale úplně jinak, než jsme si mysleli, že to je. Což teda byl kotrmelec úplně neskutečný. Nino, život fakt máš jenom jeden. Vždycky se v tom životě najde někdo, kdo tě bude milovat takovou, jaká jsi. A je jedno, jestli budeš štíhlonka, nebo jestli budeš baculatá. Je to úplně jedno. Úplně jedno. To nejdůležitější, co je pro život důležitý a podstatný, je zdraví. A být naživu. Přesně. To jsou prostě věci, které tě teď říkám jako dospělý člověk a jako člověk, který má doma děti. Všem vám popřeju štěstí. Mluvte spolu. Mluvte spolu, protože to je to, co říkám i vám, divákům, mluvit, nemyslet si, ale vědět. To je to nejdůležitější, co pro život potřebujeme. Mějte se dobře. Dostaní za uši. Tak stojí za to. Utíkej ti mě. Utíkej. A mámo, ty to vydrž. Jde za snídaní a chytro za správný konec. Já se budu snažit, ale doufám, že už jako, já jsem úplně v šoku. Na jedné straně mi pak kámen ze srdce, jsem těhotenství, ale tak, když to slyším, tak to je. On to snad dopadne dobře, všechno tady. No, doufám, děkuji mu.